Váš nejnovější román, Sběratel sněhu, jste nazval tak tajemně a poeticky. Co pro vás osobně ten název vlastně znamená? Ten název je v podstatě právě o té časové, o nějakém tom pomíjení, pomíjivosti, v tom, že ta hlavní postava Dominik je člověk, který v podstatě tvrdí, že historie neexistuje, dějiny nejsou, ale zároveň v podstatě vytváří vlastní historii tím, že sbírá sníh. Takže a taky v podstatě je to název, který zatím nemá žádná další knížka, CDčko, písnička, takže v podstatě jako ten název je dost jako unikátní a tím je docela jako zajímavý. Vy jste zmínil Dominika jako hlavní postavu. Já jsem při čtení, já to tak mívám většinou u knih, že si vyberu a hodně se navážu třeba na jinou postavu, než kterou sleduje autor. A mně se velice líbila ta linie z 50. let a já teda úplně zbožňuju Dušího chlapce Josefa. Takže to jsem jenom chtěla k těm hlavním postavám, vedlejším postavám, jasně. Že i ty vedlejší postavy čtenáři se určitě mají na co těšit. Teď zpátky k mým otázkám. Zajímalo by mě, jak ty historické linie, jak jste hledal zdroje a vůbec, co jste všechno využil při přípravě na psaní? Já jsem vlastně původně psal tu linii z 50. let. Tam ty linie jsou tři, jak jistě víte. Jedna je z 30. let, jedna je z 50. a pak je současná. Já považuji tu z 50. asi za tu jakoby hlavní cestu, hlavní příběh. A v podstatě myslím si, že ty další dvě to jenom jakoby podpírají s obou stran. V těch 50. letech jsem hodně vycházel z reálných Budějovic. V těch 30. už ty Budějovice nejsou až tak zásadní, tam se myslím právě, že spíš je to o těch lidech, kteří potom mají ještě nějaký svůj jako životní dojezd a ten osud pokračuje právě ještě přes ty 50. léta. Byla tam práce v archívech, byla tam práce i u nás v rodině, ten Josef, kterýho jste zmínila, tak je vlastně postava reálně existující kdysi dávno. Byl to Josef, kterého maminka utopila v roce 45 v Budějovicích, který v podstatě zemřel ve 3 letech a mně se právě líbilo v podstatě dát mu šanci něco ještě zažít, jako mít kamarády a z toho vlastně vzniká i ten základní příběh, ta základní dějovka toho, že vlastně mu tam je 11-12 let a má vlastně vlastní partu. Ten jeho příběh je opravdu, opravdu krásný a jeho role v příběhu je úžasná, ale samozřejmě nebudeme nic prozrazovat, ať si to čtenáři prožijí sami. Jak různorodá témata jste pro ně připravil, nebo co všechno tam mohou najít? V té celé knížce, v těch všech dějových cestách, tu otázku, jestli můžu jaká témata nebo jaké motivy tam mohou najít? Třeba už jsme zmínili, ale v těch 50. letech se hodně řeší právě odsun Němců, česko-německé vztahy asi, vůbec. To je v podstatě asi jako nejzásadnější téma té knížky. Je to téma, který mě i osobně zajímá, který mě provází celý život. V podstatě i vychází to z nějaký naší rodinné historie. Já jsem psal, před pár lety mi vyšla taková krátká novela s názvem Katy, to je příběh naší babičky. Ona tam vlastně i tou knížkou tady prochází. Já mám docela rád právě, když potom v podstatě autor vytváří nějaký takový svět postav, který v těch knížkách i v těch dalších tak nějak jako potkáváte a máte šanci na ty postavy narazit. Ale myslím si, že to hlavní téma je tam určitě, jsou to česko-německé vztahy, jak vlastně před válkou, to je i v těch 30. letech, kdy vlastně ten František Pumperle se vlastně sám rozhoduje, jestli bude stát spíš jakoby na straně Čechů a nebo Němců, volí výhodu, která je pro něj dobrá pro biznis, takže vlastně v tu chvíli stojí spíš na německé straně. To téma odsunu je tam v podstatě potom i v té linii, která je současná a přítomná, protože vlastně v těch domech, které opustili Němci, tak vlastně těmi domy prochází právě ty postavy Dominika, Kristýny a dalších lidí z té současnosti. Na závěr tohoto kratičkého rozhovoru klíčová otázka do budoucna. Co chystáte pro čtenáře dál? Máte něco připraveno, rozepsáno? Teď dělám povídky, které tak nějak různě vychází v novinách. Teď dělám jednu pro Český rozhlas, dokončuju. A až tak nějak ty povídky, které jsem slíbil, dotáhnu, tak se pustím do dětské knížky. V podstatě v ní už tak nějak trochu jsem, akorát teď tou prací nebo teď tím, co přišlo, to jsou ty povídky, tak jsem to na chvíli odsunul.
Tam je příběh, který mám v hlavě, je příběh kluka, který má takovou zvláštní schopnost, a to je to, že se dokáže vracet v čase. On se tomu nerozumí a vlastně díky tomu, co jakoby sám svede a kam dokáže cestovat, aniž by sám chtěl, tak dokáže navštívit místa a zažít situace, kam by se jinak nedostal. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli je to opět spojeno s historií, tak jste mi hned odpověděl, že je. Určitě. To je takové vaše asi srdcové, autorské téma. Historie zajímá, hodně zajímá mě historie i města Budějovic a vůbec jako toho celého jeho českého prostoru. Myslím si, teď mi říkal jeden z kamarádů, že vlastně v té knížce, tady v té obzvlášť, je vlastně jednou z hlavních postav je to město, v podstatě to město a ulice, že vlastně nejsou jenom kulisou, ale v podstatě už jsou jako i postavou reálnou. Já vám moc děkuji za tento rozhovor a přeji hlavně knize, aby se jí velmi dobře dařilo a našla si spoustu spokojených čtenářů. Taky vám děkuji. Děkujeme.